Máte představu, co spojovalo Jana Nerudu a Bedřicha Smetonu, ale také další významné osobnosti českých dějin? Byla to vášeň pro karetní hru Trapulka. A právě tuhle karetní hru přibližuje výstava v Národopisném muzeu Plzeňska v Plzni. Je to zvláštní výstava, protože se zabývá vlastně jenom jednou jedinou hrou a karetní hrou, a ta hra je také zvláštní, protože to je hra, která se vyvíjí někdy tedy od konce 15. století, vlastně ten typ karet, ale zanikla někdy tedy v období 20. 30. let tedy minulého století a zanikla vlastně v Čechách, protože už v Itálii se s těmito kartami, to jsou takzvané ty špádové karty podle toho druhu karet, už se vlastně nehraje dost dlouho, ale u nás vlastně ta hra pod názvem Trapulka nebo Trapule, případně tedy Bulka, vlastně byla hrou, která v tom 19. století byla velice populární. Unikátní výstavu Trapulky do Bulky připravil spolu se Západočeským muzeem a dalšími muzeji klub sběratelů hracích karet. Hra má celkem 630 listů, graficky krásně stvárněných. Na výstavě se prezentují trapulky zhruba od konce 17. století do poloviny století 20. Mnohé vzácné exponáty tu budou vystaveny poprvé. A je nutno podotknout, že trapulky nebyly hazardní hrou. Tohle byla hra, která skutečně vyžadovala jakési hráčské soustředění, nechci říci tedy, nebo chytrost, ale nechci říci intelekt. A dokonce se tedy vlastně díky panu doktoru Klobučickému, který se zabýval tou historií této hry, vlastně dnes dá říct, že patrně vznikla na univerzitní půdě jako hra, která vlastně měla podporovat studenty v matematickém myšlení, už tedy někdy na tom konci 15. století. Jedinečným exponátem je dřevěná deska protisk trapulových karet z 19. století, která byla zapůjčena pro výstavu z archivu Vídeňské továrny na výrobu hracích karet. Najdeme tu i práce kartářských mistrů z Plzně. Tady máme představeny právě ty plzeňské karty, o níž byla řeč. Jednak tedy kartíře Myšky, což je kartíř, který tady působil kolem poloviny 19. století, a pak ještě tedy ty starší od druhého, od babičky, a ještě tedy další zde tedy působili, a právě to je to, co se vlastně nově představuje tedy z našich sbírek. K vidění jsou i trapulky s tématikou křižáckých výprav nebo ukázky z karetní produkce napříč rakousko-uherskou monarchií. A jsou tady i karty doplněné veršovaným textem. V téhle vitrině jsou vystaveny dle tedy názoru členů klubu sběratelů hracích karet ty nejkrásnější trapulky. To jsou vlastně dvě hry, zejména právě ta Cizerova, která je tady ukázána v celé sestavě. Je zajímavá tím, že má nejenom ty hodnoty a kameny, ale že vlastně v té dolní části jsou i takové tedy verše, které někdy mluví o takových zvláštních tedy záležitostech, jak se zřejmě tedy vždycky u karet hráči bavili. Kouzlu karetní hry Trapulky můžete podlehnout v Národopisném muzeu Plzeňska až do 13. dubna.